Co je to zlatý řez? Předkládáme výklad o vzájemných proporcích kompozice obrazu zlatého řezu, který označuje poměr rovný iracionálnímu číslu o velikosti zaokrouhleně 1,618. Umění, fotografii a architektuře je pokládán za ideální proporci mezi různými délkami. Harmonický poměr částí k celku a částí k sobě navzájem si lze představit jako úsečku, rozdělenou na dvě části. Přičemž poměr větší části k menší je stejný jako poměr celé úsečky k větší části. Obecně se má za to, že zlatý řez působí esteticky příznivým dojmem. Poměr zlatého řezu je možné také pozorovat v přírodě. V materiálech i tutoriál najdete k dispozici cvičení v animaci, konstrukce zlatého řezu a jeho použití, matematický výpočet zlatého řezu a jeho aplikace na jiné formy. Zlatý trojúhelník, zlatá spirála, zlatý obdélník, pětiúhelník, pravidelná tělesa a jiné.